Dnes je druhý den mého času pro sebe, který jsem si věnovala rovnou na celých 5 dnů. A prošla jsem si po ranním cvičení a snídani, jsem se prošla k řece Svitavě, u které teď sedím tady už delší dobu. A jenom vnímám její krásu, její živost a její neustále proudění. A uvědomila jsem si, že my lidé jsme právě jako řeka. Řeka má jak klidné vody, které jsou vidět za mnou, tak rozbouřené vody, které jsou hned vedle. Když zkrátka se to její koryto změní a jsou tam nějaké překážky, balvany, kameny, stromy, tak se ty vody řeky rozbouří, rozproudí, rozšumí. Je to živější, je to energetičtější a řeka nalézá cesty a způsoby, jak tyto překážky zvládnout a obeplout. A stejně tak my lidé, když narazíme na nějakou překážku, tak bychom měli tu překážku právě obejít, nějakým způsobem se s ní srovnat a neřešit, proč zrovna my, proč zrovna toto se nám děje, proč je něco tak, jak je, ale zkrátka a jednoduše vzít věci a vzít život tak, jak jsou, zrovna tady a teď a nezastavovat se, možná se nelitovat, ale zkrátka obejít tu překážku a jít po své cestě dál. Stejně jako voda, která neřeší, že má na cestě nějakou překážku a pluje dál, bychom měli i my jít stejně. Za svým cílem, tam, kam směřujeme. A i když nevíme, kam směřujeme, což třeba voda, která teče vedle mě, také neví. Zkrátka má svůj směr, jde svým proudem a nechá se tím proudem unášet. Vytváří ten proud a vytváří ten směr a zkrátka plyne tím směrem, který má. A i my, pokud neznáme ten cíl úplně na 100%, tak to nevadí. Stačí, že víme směr, víme, kudy mám zrovna teď a tady chceme jít a nezastavovat se. A další věc, která se mi zvědomila, je, že voda je jak životodárná, tak ničivá. Dokáže dát život, vytváří prostředí pro jiné organismy, aby mohly v ní žít, ale zároveň má velmi silnou ničivou moc a dokáže opravdu i ničit a ubližovat. A i my lidé všechny tady tyto kvality máme. Ovšem na rozdíl od vody máme tu výhodu, že jsme vědomými bytostmi a můžeme se tady rozhodnout sami za sebe. Dokážeme totiž rozpoznat, co je správné a co ne. A co na té naší cestě je pro nás samotné i pro naše okolí zdravé a co ne. Takže i když k nám ty kvality také patří, je dobré si jich být vědom. Uvědomovat si je, že můžeme pomáhat, ale můžeme také ničit. A když si jdeme za tím svým směrem a vytváříme ve svém životě proud a plyneme a nezastavujeme se před překážkami, tak je potřeba si uvědomovat, že máme také obrovskou sílu a moc, která má tu moc také ničit. A tady je potřeba jakožto vědomý člověk to vnímat, být vůči tomu citlivý, vnímat své okolí, lidi kolem sebe a zkrátka a jednoduše dělat ty správné volby tak, aby to byly volby zdravé pro nás, ale i pro naše okolí. Takže můj vzkaz z dnešního dne pro vás je: buďte jako řeka, neustále plyňte svým směrem za svým cílem, nezastavujte se před překážkami, které jdou obejít, obeplout, nějakým způsobem zkrátka se jim vyhnout a dělejte vědomé volby, které jsou a budou zdravé pro vás i pro vaše okolí.